Takže ahojte všichni, my jsme u dnešního videa a tohle z toho videa bude taková informačka o odběratelech a o speciálech. A taky vlastně mám dva nové LPS, takže jsem vám je chtěla ukázat. Takže nejdříve ukážu pečopáky a potom se teda pobavíme nějak o tom info a tak. Takže první nový pečopák je tenhle ten cocker spaniel, jmenuje se teda Charlotte, takže asi tak, no. A druhý pečopak nový je teda tady tenhle ten jezevčík a ministr Penny jako Penelopa, ale říkám Penny. A oba mají tenhle ten magnetek. Tady má magnetek. Takže takhle se nový pečopáček. No a teďka se teda vrhneme na to info, takže info je teda o tom, že mám hrozně moc chci poděkovat za skoro 1800 odběratelů. A samozřejmě bez speciálku se to neobejde, takže jsem se rozhodla, když si byly ty LPS sbírky vzácných pečopáků, tak to teda obnovíme. Dostala jsem od té doby zase nějaké ty pečopáky navíc vzácní, takže budu točit od znova ty série, nesmažu tam ty, ale budu se točit sbírky mých dog, sbírky mých jezevčíků, sbírky mých kokrů, sbírky mých sehoce a asi nějak tak, no ale s těma šorherky. Vlastně já dostanu ještě dubnu jednu kočičku, jako šorherky, no. A takže asi ten short haircare budu asi úplně naposled, no. No a potom ještě, co plánuju za 2000 odběratelů. Za 2000 odběratelů vlastně plánuju takový film. Nebudu říkat, o čem to bude, bude to prostě o jedné holce, která vlastně se měl být youtuberkou a je to velká šampionka v jízdě na koni, v parkouru hlavně. A prostě přijde do nováčku, je to prostě zahnula se tam nějaká kouka, on se všem bude pomáhat a on mi zase pomůže. A prostě už to mám vymyšlený a část z toho mám natočenou, ale vlastně odběra to ještě daleko a už to teda pomalu připravím a bude to teda film tak na 20 minut. Ale teďka nemůžu teda točit, protože potřebuji záběry i zvenku a teďka tady u nás je hrozně moc těho, takže já teďka nemůžu točit, protože jsem to chtěla natočit takový na jaře, jo. Nechci to točit ve snu prostě. No a hlavně taky se připravuji na venku, ale takhle už budu zkoušet ten na čtvrtek testy, takže prostě nemám teďka moc času. No a to by bylo asi už teda fakt všechno z tohohle videa. Vždycky ta sbírka zase bude vycházet asi v neděli. Od té doby, co budu mít 1800 odběratelů, tak by měla každou neděli být jedna sbírka mých pečopáků zácných. Takže to by bylo asi už všechno, mějte se hezky a mluvte česky a čauky!